Mám to vzít, to nemám to vzít. Oj. Hej, teď nás někdo fotí, oj. Vidíš ho, jak se na mě, oj, to je to. Bere na něho. No, mám to vzít, nemám to vzít. Mám. Boží, to je máte, 40 cm. Takový kaňo, už nevidí, už se bere. On tam strčil. Jsem tam. Oší, tady jsem. Takový bíkoblík, ano, no beru to. Taková 40. Jo. Všimněte si mojho vynálezu. Mají napěkné flasky. Natáčáme. Dáme to na YouTube. Hlad nehlad. Ber ho. Mám toho macka, mám ho. Hej. Už jí máte hlad. No, radši už jdem. Ještě u školy budu určitě.